Strana 22, cvičení 3, přečteme si zadání. Vypočítejte, jaké vzdálenosti žáci odhadovali. Žáci měli odhadnout vzdálenost 50 metrů. Odhadoval Adam, Erika, Jakub, Šárka a každý odhadl nějak jinak. Takže pojďme na to, jak odhadovali. Tak za A. Adam odhadl vzdálenost, která byla... Pětkrát kratší. Co to je pětkrát kratší? To je pětkrát méně, takže 50 děleno 5 rovná se 10. Adam odhadl, že tato vzdálenost je dlouhá 10 metrů. Podíváme se na B. Erika odhadla vzdálenost, která byla pětkrát delší. Pětkrát delší znamená pětkrát více. 50 krát 5, no tak ta to trošku přehnala. Zase na druhou stranu, 250 metrů si řekla, no. C, Jakub, vzdálenost, která byla o 5 metrů delší. Pozor, o 5 metrů delší, o delší je o více plus 5. No tak ten se zase tak moc nesplet. 55 metrů, 55 metrů. No a šárka odhadla vzdálen o 5 metrů kratší, takže délka o 5 metrů kratší znamená minus 5, 55. Tak ty, ty byly docela blízko. Podíváme se ještě na řešení. 10, 250, 55 a 45, výborně. Takže tohle to bylo dosti lehké cvičení, ale my jsme si zde zopakovali, co to znamená pětkrát kratší, pětkrát delší, opět delší a opět kratší.